Ahoj, já bych vás chtěla přivítat opět na mém kanále. Děkuju, že jste zavítali. A v dnešním videu, hodně očekávaném, protože jsem se vás na Instagramu ptala, jestli byste chtěli vědět nějaký vlog nebo náš baráček, tak jste nejvíc chtěli vidět náš baráček a je to tady, ukážu vám náš dům. Dopředu upozorňuji, že nemáme ho přestavěný celý, je tu i spoustu nepořádku, já mám uklizené fakt povrchově, dá se říct, protože spoustu věcí potřebujeme ještě vytažených, nebo přítel potřebuje spoustu věcí, jako je sádra a jakési kravinky tam jejich. Takže spoustu věcí je ještě vytažených a je to takové v některých místnostech ještě nezabydlené, protože buď nejsou hotové, anebo je tam právě nějaký nepořádek. Vypla se mi kamera, ale říkala jsem si, že i tak vám to ukážu, protože zároveň mi mrzí, že vám nemůžu ukázat úplně hotový baráček a udělat takový velký house tour. Ráda bych to taky měla opravené, snažíme se to všechno opravit co nejdřív, ale prostě musíme taky šetřit a vzhledem k tomu, že nám je poměrně dost málo let na to, aby jsme měli ještě něco našetřené, tak možná bude opravené všechno až za 2 roky, možná za 5, vůbec nevím, jak to bude, ale některé věci už opravené máme a zároveň jsem si fakt říkala, že je zase hezké na tom to, jak to není opravené, že vlastně uvidíte ten proces, uvidíte před a po a tak, takže jdeme na to. Tak, nacházíme se v první místnosti. Hnedka za mnou tady jsou hlavní dveře, takové prosklené, které tu určitě jednou nebudou, protože mi to dost vadí. Ale to je taková naše první chodbička, kde vlastně máme sydninku, ona tu má pelíšek, který má úplně zaprasený a musí se vyprát nebo vysát nebo cokoliv s tím udělat. A dala jsem tu aspoň tady tu kytičku, ať to trošku zkulturním tu místnost, protože jak můžete vidět, je to dost staré a určitě to není dle našich představ, ale prostě je to obyčejně čistě jenom taková předsínka nebo prostě je to obyčejná malá chodbička. A my jsme nejdřív měli v plánu, že tu budeme mít jenom pejska, ale nakonec jsme se rozhodli, že tady jednou budou na této takové velké stěně věšáčky a tady, že potom dáme vedle botník, vlastně vedle těch hlavních dveří. Takže tady jednou bude šatna a ty skleněné dveře tady taky jednou nebudou, buď to budou nějaké posuvné dveře dřevěné, anebo nějaké šupačky. Tak, přišla jsem do další místnosti, kterou je koupelna a opět můžete vidět, že je to tu hodně staré a určitě to není dle našeho vkusu a bude to úplně jinak jednou. Tady nevím, jak budeme mít jednou koupelnu, ale tady jsme si představovali nějaký sprchový kout, nevím, někde vedle toho umyvadlo a podobně. Ale opravdu nevím, jak to jednou budeme představovat, protože to je asi ještě hodně daleko. Ale tady máme i tak společně záchod, což jsem nikdy nechtěla mít záchod společně s prostě koupelnou. Ale ono by to asi jednou šlo předělat. Ale bylo by to strašně náročné, myslím si, že jak finančně, tak vyřešit to tady s tím naším prostorem by bylo asi hodně náročné oddělit ten záchod, takže vypadá to, že asi jednou budeme mít stejně záchod furt s koupelnou, ale co se dá dělat? Co se dá dělat, já už jsem to říkala, myslím si, že v nějakém videu, že jsme prostě v baráčku, který jsme si nepostavili a je to tu vlastně všechno udělané jinak, než bychom chtěli, nebo skoro všechno je jinak, než bychom chtěli. Je lepší si postavit vlastní baráček, kde vlastně si uděláte místnosti velikostně, jak chcete a uděláte to, co nejlépe pro vás, nebo aby to bylo hodně praktické, ten baráček a vzhledem k tomu, že
My máme spoustu věcí, které musíme řešit. Já nevím, že nemůžeme mít třeba dveře takové, protože se nemůžou otvírat dovnitř a leven a musíme hodně dělat kompromisy v tom baráčku. Ale jsme rádi zase, že nejsme zadlužení, protože v dnešní době si stavit baráček je úplná šílenost. Takže tak. A já jsem úplně bílá jak stěna, protože tu máme bílé světlo a jak jsou tu nízké stropy, tak nevadí. Se mě někdo ptal, jen tak jako kdyby někdo se mě ptal, tak toto mám z Jisku a je to kožná prádlo a je úplně luxusní. Já jsem vám ještě chtěla říct, že možná se budete divit, proč neprocházím celý baráček a proč vám ukazuju místnost po místnosti, ale je to v rámci toho, že za prvé to není úplný house tour, takže vám ukážu jenom ty místnosti a nebudu to tady procházet, protože prostě vám to ukázat jenom ty místnosti a hlavně i v rámci nějakého soukromí, abyste nevěděli, kde co úplně přesně všechno máme, jakou místnost vedle jaké místnosti, je to čistě o soukromí. Takže tady je další chodbička, ve které se nacházíme a tady v této můžete vidět, že ta je opravdu v přestavbě, nemáme tu prakticky skoro nic, máme tu akorát bordel, boty, na které nemáme botník, takže to tady máme tak jako všelijak naskládané a tady je nějaký nepořádek. Toto jsou nějaké pytle s nějakým materiálem, co chlapi potřebují na opravy a vlastně my máme danou teďka stěrku, která se ještě bude doopravovat. Snižovaly se stropy, protože pro zajímavost my jsme měli skoro všechny, no vlastně všechny stropy o výšce 3,30 m, myslím, takže to bylo jak na zámku a potřebovalo to snížit. Takže se snižovaly stropy a vlastně nás čeká vymalovat a podlaha, tak to ještě řešit nebudeme, protože to lino dáme pryč, pod tím jsou kachličky, ale my čekáme na to, až jednou budeme dělat kuchyň, hlavně budeme dělat podlahovku v obýváku, takže přesto, kdyby náhodou muselo něco jít, tak nechceme dávat novou podlahu, aby jsme to pak nemuseli bourat, takže přestavování pokusu nebo po místnostech je taky náročné v tom, že musíte hodně přemýšlet nad tím, co vlastně můžete opravit a nemůžete, abyste něco neopravili a pak to zase nebourali. Je to takové jako hodně náročné, no, ale to je jako všechno, co vám tady můžu ukázat. A tady jenom v těch dveřích, tam vás vést nebudu, ale tady v těch dveřích máme obyčejný sklep, kde nic není, takže to je jenom tak pro zajímavost. Tak, já jsem zrovna vylezla na půdu tady po těch schodečkách z té chodbičky a jak můžete vidět, je tu spoustu nepořádku, opravdu jakože tam máme vatu, já se omlouvám, ale bude hrozně slyšet auta, mají tu chlapy uskladněný všechen materiál, co prostě potřebujou a co jsem vám chtěla říct, ještě vám to takhle ukážu celé, je to jako poměrně nahoře dost veliké, že by se tu vešly třeba další tři pokoje, ale vůbec nevím, jak to tu jednou bude. Vůbec nevím, jak to tu jednou nahoře bude vypadat, protože jsme se s přítelem říkali, že bychom tu třeba jednou udělali pokojičky pro děti, protože my ve spodu vlastně nemáme žádný jiný pokoj, který bychom takhle mohli využít. A nebo máme tam jeden pokoj, který je ale úzký a tam by se prostě třeba dvě děti nevešly, kdyby jsme náhodou měli. Takže to jsme rovnou jako řekli, že ne a že by se přestavil tady ten vrch, ta půda. Ale je i návrh toho, že si tady uděláme třeba ložnici a potom tam, kde máme my teď ložnici, tak uděláme pokoj dětem, aby jsme to prostě nějak vyřešili co nejpraktičtěji. Takže možná i to, co opravíme, tak se během let bude měnit kvůli třeba těm dětem. To možná bude jednou tak, že třeba my si tu uděláme ložnici a naše děti budou, jestli budeme mít, nevím, ale naší ložnici by byly třeba dětské pokojíčky a tak, takže
No, to je asi tak všechno z tohoto vrchu a ještě jednou bych si tady chtěla udělat malířský ateliér, protože možná to někteří víte, nevíte, nevím, ale já strašně ráda maluju, kreslím a chtěla bych nějaký svůj ateliér, kde bych měla opravdu místnost jenom pro sebe a mohla si to malovat a tak. Nacházíme se u nás v kuchyni. Tady Matěma dveřma jsem prošla a tady máme takhle kuchyňskou linku. Kuchyň není opravená, bude se prostě jednou dělat úplně jinak. Je možné, že budeme mít třeba kuchyň takhle do účka, protože já jsem vždycky chtěla třeba vařit u okna, nebo možná tady u toho, nevím. Chtěla jsem i jednou ostrůvek, ale ten se tu asi nevejde, protože je tu na něho málo místa a to je to, co jsem předtím říkala, že když jdete do postaveného baráčku, tak vlastně musíte dělat hodně kompromisů, protože když bych si sem chtěla dát ostrůvek, tak zaplácnu celý tady ten plácek a nebude mít kam projít. Ale omlouvám se tady za ty hadérky, ale to my máme pracovní, když se jde na zahradu nebo tak, takže to tady máme vždycky pověšené. No a vlastně tam máme příjezdovou cestu, jak můžete vidět naše auta a tady vlastně je celá ta kuchyň. Ona je jako velká, ta kuchyň, ale my nemáme takhle čtverec kuchyně, ale my máme takhle pás, takže je to takové, hodně se opět musí nad tím přemýšlet. Ale co tu máme nového, tak je mikrovlnka, trouba, myčka a vždycky jsem si přála americkou ledničku. Vždycky jsem si přála americkou ledničku a možná se mě, by se mě mohl někdo zeptat, jestli černá lednička je praktická, tak jako jak se to vezme. Pokud se vám to chce utírat, třeba zrovna tady, my když chodíme do ledničky, tak to musíme chytnout takhle, protože, jak můžete vidět, tady je výřez, takže to chytáme tak. A prostě když máte někdy zaťápané ruky, tak to zaťápete, ale je to třeba jenom tady po těch stranách, ne, že bych to tady měla zaťápané. Takže záleží, jestli se vám třeba chce co den prostě tady tento pás tak umývat. Já jsem si prostě vždycky přála jinčí než nějakou bílou. A to jsem vám ještě neřekla, ale my vlastně s přítelem máme, nebo chceme ladit baráček do černo-bílo dřeva. A k tomu teda patří i ta černá lednička. No, takže proto i máme černou ledničku, protože jednou to chceme opravdu ladit do... Nejdřív jsme měli v plánu teda jenom do černodřevěné. Ale my na poměr místností, nebo na ty místnosti, mně přijde, že máme hrozně málo oken. Třeba zrovna v kuchyni, to je v pořádku, tady máme dvoje okna, ale přijde mi, že je to takové občas tmavé, ale možná se mi to zdá, protože je teďka zima a je často tma. Když jsem se dívala na fotky zpětně, tak v létě je to o dost světlejší tady, což je jako logické, ale že mě to, jak tu nebydlíme dlouho, my tu bydlíme od listopada, my tu bydlíme od jara, tak ještě moc jsem si to tady jako nezažila, nebo nevím, jak to mám říct. Prostě nebydlím to tak dlouho, abych si vybavila, jak přesně ty místnosti s tím světlem fungují a říkala jsem si, že asi úplně černodřevěná nebude dobrá volba, protože já mám ráda ty místnosti prosvětlené, jako útulné, teplé, ale prosvětlené, takže kuchyň asi bude jednou do bílého dřeva s černými prvky, ale to je až za dlouho. Ještě jsem vám chtěla ukázat jednu úplně nejvíc nepraktickou věc, mít umyvadlo nebo dřez u dveří, což tak rozhodně jenom nebude a budu si za tím stát, protože to je největší kravina tady z kuchyně. U tady té ledničky jsem vám ještě zapomněla říct, že to nemáme jakoby dvojledničku, nebo jakože, jestli se chápem, jenom tady na té straně mám ledničku a na tady té straně mám mražák, takže je to úplně suprovní věc, mám hodně místa. Chtěla jsem vám ukázat ještě úplně takový malý kousek. Je to tady ta vázička, ježiš, ale je to těžká, to se nezvednu.
Tady ta vázička, koupila jsem ji v Obi a je naprosto boží, je fakt krásná. Takže z toho mám obrovskou radost. A co se týče ještě těch spotřebičů, tak vlastně máme Božku myčku a myslím si, že i Bož troubu. Nejsou si teď úplně jistá, ale jsem s těma spotřebičema naprosto spokojená. Já jsem myčku nikdy neměla. My jsme u nás doma u rodičů vždycky všechno myli ručně a teďka opravdu, když nemám čas, tak prostě si dám myčku. Tady od Ety máme zase mikrovlnku, která by měla údajně i grilovat, ale to jsme ještě neskoušeli. A tam máme naši zahrádku, takovou obrovskou, a to vám možná ukážu v nějakém jiném videu, ale toto všechno je naše zahrada. A to vede až tam, úplně dozadu, ale o tom možná i samostatné video. A teď se půjdeme podívat na obývák. A já tu mám ještě kafíčko, jsem si udělala, protože miluji kafíčko a dneska ho opravdu potřebuju. Tak a tato místnost je úplně nejvíc rozbordelená, je tu opravdu hodně velký. No, už ani ne tak hodně velký nepořádek, protože přítel to všechno uklízel, ale tohle je prosím pěkně náš obyvák. Vypadá to jak ve stádiu rozkladu spíš, ale my jsme museli oškrabávat stěny, aby jsme mohli nahazovat. No, museli jsme oškrabávat stěny, protože budeme nahazovat stěrku, takže novou stěnu. Tady to chlapi museli okopávat, protože tady je komín a byly trochu vlhké ty stěny, tak to jenom trošku okopkali. Tady to okopkali, nevím z jakého důvodu, ale prostě je to tak, jak to je. A můžete vidět, že tady vlastně už je všechno připravené. Tady předtím jsme měli vykopaných 30 čísel do hlíny, do země. Byla tu opravdu hodně velká díra a teď už tu máme vyschlý beton a jsem ráda, že už to trošku nějak pokročilo. Já se totiž hrozně těším jednou na to dekorování a vybírání nábytku, protože to je takové trošku i moje hobby, mě to hrozně baví si s těma místnostma hrát a co si budem, já jako holka moc chlapům nepomůžu s mužskou prací nebo s určitýma věcma, jo, ale ne úplně ze vším, můžete vidět i to světlo, že je strašné, ale to taky bude jednou úplně jiné. No a hodně jsme se nadřeli a vlastně ze začátku všechno šlo hrozně rychle. Ty místnosti, do kterých teď půjdem, ty dvě, tak jsme měli opravdu jako šíleně rychle, už nevím za jaký čas, ale hrozně moc rychle. A teď už to tak jako ustupuje, protože chodíme všichni do práce a dělníci se kolikrát sháněli, nemohli, nedovolali jsme se jim a všechno se to tak táhne, ale teď nastalo období, kdy už by se to trošku mohlo rozjet a bude za chvíli prosinec a na jaře už máme řešit dotace na okna a fasádu, takže já doufám, že na jaře se nám to povede a že už to sanitka. Takže doufám, že na jaře se nám to povede i ty okna třeba s tou fasádou, protože nebo získat ty dotace, protože by nám to strašně moc finančně pomohlo, takže uvidíme, jak na tom budeme. Tak právě jsem vás zavedla do naší ložnice a já hrozně chci mít zapletí světélka, ale mě to bude rozostřovat, takže já to asi vypnu. Ale mám to už vánočně laděné, jak můžete vidět. A máme vlastně takhle šedou stěnu, jsem na to nejvíc pyšná, na tu místnost. Hrozně chtěla, aby to bylo pěkné, no, ale jako nechci, abyste to měli rozostřené. Nám se totiž povedlo koupit nebo objednat si, my máme tu postavu na zakázku, tu jako jen tak někde neuvidíte, my jsme si jenom vybrali ten materiál nebo tak a pan nám to sestavil i s těma skříněčkama tady a vlastně ta barva i s tou černou úplně sedí k té skříni. Ta skříně, prosím vás, z Mébelixu, mně se hrozně moc líbí, je fakt nádherná a prostorná, má snad 3 metry, nevím kolik. No, 3 metry možná i víc a jsem s ním naprosto spokojená a vlastně nám se povedla úplně čistě náhodou, ani jsme neměli tušení,
vlastně stejně sladit to černé i to dřevo tady s tím. Vypadá to úplně stejně, kdyby to byla jedna sada. A to je vlastně celá naše ložnice. Nám tu chybí ještě spoustu věcí. Tady bych chtěla nějaký obrázek a nevím, no, potřebuju i na... Ježiš, teď jsem narazila do stěny. Potřebuju na polštářky nějaké povlaky a prostě je tu hodně věcí, co udělat jinak. Nemáme tu ještě parapet, tam ta lampička, tu tam vůbec nechci takovou. Máme tu ještě nashromáštěný nějaký bordel, který jsem dala jenom do krabic, aby to nevypadalo tak moc jako bordel. A to je vlastně všechno z ložnice. Tak a tady přecházíme do další místnosti, kde máme konečně po asi čtvrt roce vysavač, nebo po půl roce máme vysavač a jsem se s tím naprosto spokojená, že nemusím všechno zametat. A vlastně tady v tom pokoji je úplně stejná barva jako v ložnici a tady bude jednou kancelář. Omlouvám se za ty borďasy tady, ale žijem tu tak, jak tu žijem. Můžete vidět, že tu žijem tak, jak tu žijem. A ten gauč máme vlastně zadarmo, je to kožená, pravá kožená sedačka, kterou Tom vlastně dostal od svojí tety, která už ho nepotřebovala, chtěli jinou, tak mu to dala zadarmo, aby jsme nemuseli zatím kupovat do nového obyváčku gauč, aby jsme si mohli něco pošetřit nebo na novou pošetřit potom. A takže to máme tady tak bohužel naskládané, nemáme to kam dát. A tady máme jen tak stoleček, tady si stříhám videjka, přítel hraje hry. A máme tu spoustu jako věcí tak jako naskládaných, rozložených. Vlastně tady budeme mít dva stolečky a budeme to brát jako naši kancelář, kde budeme mít oba počítače a budeme si to dělat svoje věci. A tady místo toho gauče bude jednou nějaká komoda, ve které budeme mít další věci. A to jsem vám vlastně zapomněla ještě říct, jak jste viděli tu větší chodbičku takovou, kde to máme rozdělané, tak tam asi jednou bude nějaký botník, kde budeme mít schované boty. Tam jsme nejdřív chtěli, aby jsme měli šatnu, ale chodilo by se tam v botech a to jsem nechtěla, aby se dovnitř chodilo v botech. Teď jsme to rozmysleli a chtěla jsem vám ukázat můj krásný úlovek. Byla jsem v Actionu, to je u nás teďka nový obchod, se otevřel a měli tam tyhle nádherné věšáky. My když jsme kupovali dřevo na topení, protože topíme dřevem, tak jsem přítelovi řekla, aby mi vyřezal takovéhle akorát kulaté prostě ze dřeva špalíčky, nebo jak se tomu říká, nevím, prostě ty kolce, a že na to přivrtáme vlastně tady ty háky. Jenže my, jak jsme to dali sušit, tak se nám to takhle v půlce rozbilo a je to nepoužitelné. Nebo byla jsem nadšená, protože tohle stálo stovku, prosím, pěkně. A je to bytelné, toto je kov nebo železo, nevím, ale je to úplně těžké. A jsem z toho úplně nadšená a mám 4 a těším se, až se dodělá chodba, takže to použiju a budem si na to dávat obléčko a tak. Takže za ten úlovek jsem moc ráda. Takže to by z dnešního videa bylo vše. Já doufám, že se vám líbilo. Já doufám, že jsem vás i inspirovala v některých pokojích něčím. Bohužel té inspirace tady je celkem málo, protože jak jste mohli vidět, tak je to spoustu věcí nezařízených, ale říkala jsem si, že i tak vám to ukážu, nebo jestli vy představujete taky baráček a jste v nesnázích s tím, že nemáte něco hotové, rozbourané a čekáte dlouho na opravu, takže v tom nejste sami. Musíme to prostě jednoduše přežít a všechno se zvládne, někdo to má za kratší dobu, někdo za delší, ale když se člověk snaží, tak se to vždycky dá zvládnout a opravdu jako ano, jsou dny náročné, ale potom to potěšení z toho, když to vidíte opravené, jak nezaplacení. Ti, co se chystáte něco přestavovat, tak bych asi doporučila fakt si věci promýšlet,
fakt si dvakrát rozmyslet, než něco koupíte, protože pak vás to může mrzet, že se vám tam něco nevejde do pokoje, nebo že třeba uděláte fakt něco hodně nepraktického, jako třeba já, když mám dřez hnedka za dveřmama, tak mě přítel furt bouchá, když prochází, a abyste neudělali nějakou takovou blbost. Takže opravdu věci přemýšlet, na nic hlavně nespěchat, protože my, když jsme spěchali, tak jsme udělali kolikrát taky nějakou hloupost, takže z vlastních zkušeností vám to říkám. Já se strašně moc těším, až vám jednou ukážu celý ten baráček přestavený, opravený, a že vám budu té inspirace moc předat víc. A tak. Takže to byla taková rychlo objížďka našeho domu a mějte se krásně. Já se budu těšit na další videa a ahoj.